přečteš mi pohádku na dobrou noc? Bylo nebylo. Byla jedna dívka, které říkali Červená karkulka. Přesnámi, co to je? Eliško! Co tady děláte? Ach ano, jste tu pro tu dívku. Zapomeňte na ní. Už ji nikdy neuvidíte. Jedna, dvě, rok už jde. Tři, čtyři, sem míří. Pět, šest, zrcadla les. Sedm, osm, sebere rozum. Devět, deset, stát, grot tě nemá rád. Tady. Vezměte si tohle. To vás ochrání.